Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns. Minule jsme měli trošku nedorozumění s našimi rytíři, které jsem vyslal a oni se vždycky jsem je vyslal tady a oni se nalodili. Teď naše loď, jste mi psali, že je to možná tím, že jakoby směřuje na druhou stranu, že jo, napravo, ale ona směřuje nalevo, teda aspoň tady ta dračí hlava tomu tak napovídá. Co jsem si ale všiml, je, že tady je zvonek, já jsem zaplatil 2 zlaťáky. Naskákali mi tam stavaři a teď z druhé strany přiběhli tihle rytíři s lučišníkama. Jo. Skvěle, a já nemám žádný peníze, mimochodem. Sakra, já nemám peníze. Voda zima přišla moc brzo. Já ani nevím, jak dlouho trvá ta zima. Že jsme třeba jako to mohli přečkat možná, nebo... Hele, co je zpátky? Nebo ta zima... To je tak, že ta hra mi to neřekne. Máte to zjistit způsobem, jako zahraj si to, failní a zahraj to znova líp. A nebo si to najdi na Wikipedii. A já nevím, jak ta zima funguje, jestli jako... No a přitom plujem doprava, přitom ta hlava je vlevo. Tak já nevím, já nevím, já jsem tady celý nějaký z toho... Jsem z toho nějaký zmetený. Ale... jestli na všech ostrovech je zima, a nebo pouze na tom jednom. To znamená, že kdybychom měli teďka zpátky, jestli by tam byla taky zima. Hele, já jsem zvědavej, co se stane, když přijdete zpátky, protože jsem to nikdy ještě tady v téhle hře nedělal. Minulý jsem to taky neto. Takže to vyzkoušíme a uvidíme. V rámci vědy. V rámci vědy, tak ano, ano, diamanty, drahokamy. Hele, tady vypadá, že je normálně tráva. Což tam mimochodem na tom předchozím našem ostrově byla taky tráva. Jo, výborně, máme tady našeho obchodníka. OK. Vypadá to tedy, že tady je to všechno jako v cajku, jenom nám to trošku rozbořili. Ty parchanti. Jenom nám to trošku tady zbourali. Ono je taky dost možný, že třeba na tomhle druhém ostrově... Zima není. Protože... Tady ta mechanika nefunguje. Je to dost možný. Ale něco mi říká, že tomu tak nebude. LOL! A do prkínka. Tak to je ono. Dobrá, ale máme dost jako... Tady ten zvonek bude teda fungovat na přivolání těch lidí, kteří s váma jdou. Lučišníci tam jdou automaticky, to jsem si všiml. Stavaři tam šli vždycky taky automaticky, ale teď přišli až po zazvonění toho zvonku. A tihle ti naši rytíři nebo samurajové lučišníky si tam taky pak dostali až po zazvonění zvonku. No tak my to tady obnovíme, jsme v našem starém sídle. Doufám, že mi to vytopili tady hezky a nebude mi tam ziminka. No a pokusíme se to tady nějak jako přežít, no. Neměl já jsem na třetím ostrově najít cihly? A tam žádný cihly ale nebyly na třetím ostrově. Já tady můžu najít pekaře vlastně. Teda pekaře tady můžu použít. Nebo nemůžu? Měl bych být schopen, ne? No jo, ale já zaplatím, já mám 5 zlaťáků. A stejně na tu věž mít nebudu a zaplatím jeden zlaťák pekařovi a budu mít už jenom 4 zlaťáky. Ale počkáme, uvidíme. Já půjdu pak příští den do lesa. Co je tohle? Co to je? To je náš koník nebo starý?
Co to je tady? Co tady stojí? Asi náš starý koník. Půjdu, vyzkouším, tohle tady musíme nechat, to je obchodník, to je náš jediný zdroj peněz teďka aktuálně, což je jako docela dobrý na druhou stranu. Přes zimu se uchýlit na druhý ostrov, že by. Ale bude to chtít tady postavit, ten maják, abychom nestroskotali. Chtěl jsem říct, že ty útoky tady taky nebudou tak silný, ale... OK. Ale... Dobře. Uvidíme. Tak. Jedeme do lesa. Zkusíme nahnat nějaký lidělny. Zdali pak tady nějací budou. Pravděpodobně asi žádní. Nejhorší, že já se nemůžu ani nějak jako napást, abych byl rychlejší. Tady nic není. Tady je to... Vopsa jsem zase přišel hnedka na tom druhém ostrově předtím. To je prostě tragédie. Tady můžeme vykácet stromy leda. Je portál, dobrá. Tak tady nic. Otázka je, kde je molo? To je otázka, jestli vlevo či vpravo. Celodenní výlet na levou stranu nepřinesl žádné ovoce, molo se tam nenachází, je tam skála. Sníh opadl, to je dobrý. To nám roztálo. Kde máme obchodníka? Tady není. What the hell? OK, obchodník zmizel. Zaplatil já mu minule. Ale odjel. Kdybych mu nezaplatil, tak neodjede, ne přece. Bankéř mi nic nedá. Zvláštní. Uvidíme. Třeba začne zase brzo růst tráva. A přežijeme to. Jako armádu máme na to, tak to... Útoky bychom měli přežít snad, pokud se nedostanou tady skrze. Mám já nějakého volného chudáka? Nemám. Ani jednoho. Jedno bych tam mohl naverbovat a udělat z něho ninju třeba. Je investice ale. 3 zlaťáková investice. Respektive 2, protože ten jeden zlaťák tam zůstane, on zůstane v mých službách. On se teleportuje zase zpátky. Už chodí 2 s maskama. Jednoduché. Tohle zvládáme. Hele, dětku, nemohl by ses podělit o tu trávu, kterou tam máš? Že bych se napásl třeba. Tak. Jsem zvědavý, jak dlouho bude trvat zima. Je to druhý den teda. Farma, tady vodopád stále za... My jsme tady měli farmu, ne? Vodopád stále zamrzlý, takže nic. Teoreticky bychom mohli kácet věci, že jo? Ono to vydělává prachy, takže proč ne? A doprava je co? Doprava není nic. Doprava je portál. Portál bychom mohli porazit. No, nemohli, protože na pravé straně máme pouze jednoho rytíře. Nebo jednu skupinu. A chtělo by to 2 skupiny. Jedna skupina by to nepřežila. A to by nás stálo hodně peněz. No, tady bychom tedy mohli pak vybudovat předsunuté postavení s farmou zase. Tady můžou být klidně dvě věže. Teda 2 zdi. Zeď a čau. A tady může být zeď věž, takže... Šik. Pojďte kácet. Ale všechno to musíme tady vykácet. To budou nějaký prašulky, si myslím. No jo, už se nám to tady hromadí. Jo, to je slušný.
To je slušný tohle. To je zase docela fajn teďka jako v tom případě ta mechanika. Že vlastně kácení takhle je váš jediný zdroj příjmu. No dobrá, hoši, pojďte ale zpátky. Pojďte. Můžeme postavit... Přemýšlím, jestli postavit zeď zde. S tím ne, ale mohli by se vrátit teda brzo, hoši. To by teda mohli. Jo, on je tady zaseklý ten obchodník, a proč je tady pro boha? On tady zůstal, proč zůstal u té lodi, to je nějaký bug, on má přece být na tom. Já jsem si říkal, co to je furt za kůň tady, on je to osel. On to není kůň, on je to osel. On má být přece u ohniště a ne tady u lodě. OK. Ten se vždycky zabarikáduje a ostatní tady nechá jako bejt. Ty stavaři se vrátili, nebo jsou odvážní a chtějí mít bobříka odvahy a zemřou a já přijdu o kladiva. Jop. Běž ty vole. Dělej, udíkej. Ty vole, zlí. No. Já se možná nemusel odhazovat. Bylo možná nechytli, ale pro jistotu. Lepší jeden zlaťák než tři zlaťáky. Dobrá. Příští kolo bychom mohli posunout tu naši obranu. Co je na to? Bychom mohli tady posunout. Předsunuté obranné postavení. Zde. Tak můžeme postavit... zde asi ne, tam je málo. Zde pak můžeme postavit další. Tohle se dá vykácet už. Víte to vykácet. Tak, tohle to musíme vyupgradeovat. Rychle na kamenou. Jo, na kamenou asi nebudeme mít prašule. To je dobrý. Určitě nebudeme mít prašule. Jep. Hoši, nechci ti pokácet to... Kde jsou ty zbylí dva stavaři? Co dělaj? Nevím, flákači. Obchodník by tady mohl být. Jep. Budeme mít aspoň peníze. Od něho? Nebo ne? Nebo třeba ne? Až příští den asi, evidentně. Protože jsme to nestihli. Oh! To jsem prokoučoval. Vy? Vole... Oši, neštvěte mě. Tady je to opravdu jako... Na mále máme tady, jo. Pokáceli to, nebo co? No, nebo oni to nepokáceli. Wow. OK. Dobrá. Jo, takže... Já nemám peníze na to, abych postavil tu kamenou. Protože oni to nepokáceli. Tím pádem, jo. No, kdyby si nechal ty dva zlaťáky, tak na to máme, že? Úžasný. Takže teďka se probouraj skrze tohle z toho opevnění. Pobijou mi samuraje a rytíře, a teda samozřejmě lučišníky a já to můžu jít zapalit zase asi. Juj! To je super, to je bomba. Ale všimli jste si, v pozadí už nám zelený kopce. Hoši, ale střílejte jako pořádně. Oni nestřílej.
nestřílej. Oni nestřílej, oni jsou úplně neschopní. Oni jsou úplně neschopní. Já, moje peníze. Moje luky. Ježíš, vem si ten luk a přestaně ničit. Ty vole, to je... What the fuck? Ty jsou agresivní. Pojď sem. Vemte si ty luky. Dělej, vem si to. Ty tak... Uj, uj. Ah. Tohle ten jeden démon Seymour. Ah! Nechutný. A samuraj samozřejmě utekl. Ty samurajové jsou neschopní při obraně. To absolutně nemá, co není jednotka na obranu. Jo, a on jde zase do háje a bude zase stát u té lodi, no tak to je skvělý. Jo, ne, už nám zase sněží, tak nic, tak já už myslel, že zase to, že už je léto, že tamhle v pozadí vidím, travnaté vršky a ne, jo, tak to je super. No, my to tam nebudeme opravovat znova, to je, myslím, že v celku asi víc než jasný. To nebylo úplně povedené tady tohle stop. Jasně, a ještě tohle, to mě asi štve úplně nejvíc, ta rychlost, s jakou se můžu pohybovat, nebo respektive nemůžu, to je na tom asi to nejvíc, co mě štve. Tak, pojďme. Dva lučišníky a jednoho ninju. Problém je, že musíme doufat, že ten ninja půjde tady doprava. Pff, nevím, jak to jako zajistit. Ale možná, že to je pravá budova, tak půjde doprava. To je fakt. Nevím, šel dovnitř. Tak nic. Dobrá. Zimo, kdy skončíš, zimo? Hele, tady se zase zastavil, výborně, takže máme dva zlaťáky a můžeme dále trpět a čekat. Výborně, tak údajně, podle chytré Wikipedie, každý cyklus, tedy každé roční období trvá 16 dní. 16 dní. Já jsem tak doufal jako ve 3, 4, 5 dní. 16 dní. Oh, fuck me, okay, to bude zajímavé. To bude velmi zajímavé, nám teďka nezbývá teda nic jiného než... Prej, ale údajně... Bychom měli být schopni... Dej mi prachy. Dík. Jediný vlastně příjem, který máme, je bankéř a je co ještě? Úroky od bankéře. No, bankéře, teda obchodník a bankéř. Obchodníka máme tady naštěstí, proto to byl jeden z důvodů, proč jsem se vracel teda na tenhle ostrov, protože tady je, tam pokud si pamatuju, tak není. A jo, ale mě to postavil farmáře. Já jsem ale idiot. Ano, postavilo mi to farmáře. Víš proč, doktore? Já myslím, že mi to postaví. Víte co? Víte, co jsem myslel, že mi to postaví? Protože dalším příjmem jsou kopíníci, rybolov. Mhm. Pokud hrajete ale za evropské DLC, nebo v evropském DLC, my hrajeme v japonském a tady kopíníci nejsou. Takže jsem bez rybolovu a já myslel, že tohle bude rybolov a tohle jsou pitoví farmáři. Fuck. Yes. Olala, výborně. Víte co, no tak mi dáme ten zbytek, protože co máme bankéři, to je asi jednoduchý. Nevím, odkaď teda, učkej, odkaď bere on ty peníze, že bychom tam měli nějaký drobný uskladněný a z toho nám dává ty úroky.
On nám přece nemůže dávat z ničeho úroky. Přece nefunguje, nemusíte tam něco mít, něco málo. Asi tam něco máme. Asi něco málo tam bude. Jo, ale já bych potřeboval dva zlaťáky na lučišníka možná, nebo na toho, na... Hele, počkej, vrať mi to. Dej mi to. Dělej, vrať mi ty prachy. Já se potřebuju... Ale... Jsem si chtěl koupit ninju. Si nemůžu ani koupit ninju, to je hrozný tady. Roste tráva. Nám tady roste tráva, prosím pěkně. My jsme přežili zimu, vypadá to, zdá se. Trvalo to pouze asi 30 minut, který jsem tady proseděl a jenom fakt pročekal. A jo, vypadá to, že se začíná jaro asi. Počkej, tady nesmíme zapomenout zaplatit tomuhle Jodovi. Já jsem mezi tím postavil místo té věže, našetřil jsem dost peněz, abych postavil tady pekárnu místo té věže. Tím se mi uvolnili tři lučišníci, takže to bylo docela taky jako šikovný. Ale jo, teď už máme tady trávu, neskutečný. Takže plán je následující do příště, farma. My tedy tady znovu postavíme tuhle, máme na to teďka prachy? Asi jo. Asi už máme. Postavíme tady tu věž, postavíme i tady věž, tam postavíme farmu. Tady se to dokácí a tenhle ten portál zničíme. Zničíme všechny, které nám stojí vpravo v cestě, abychom mohli postavit maják a abychom mohli se dostat když tak zpátky, aniž bychom ztroskotali. Takže to je teďka následující plán. Já nevím vůbec, jak je tahle epizoda dlouhá, protože aktuálně mi to ukazuje 50 minut, takže jsem zvědavý, jak dlouhý to bude, až tam vystříhám všechny prázdné části. Tak, ještě to upgradeujte, hoši. Výborně. Já si jdu pro penízky možná k bankéři, nevím. Máme něco u bankéře. Máme, našetřil jsem, podařilo se mi jako šetřit trošku, takže to bylo rozhodně taky docela užitečné. Tak, výborně, kamenná zeď, tady se nám postaví, co se nám postaví, katapult se nám tady postavil, ok. No hele, první úlovky nové sezóny, tak to je krásné. Je paráda. Zima je teda jako fakt drsná. A ty vlny těch nepřátel se postupně lehce, ale přesto zvětšují. No, sice lehce, ale zvětšují. Takže jo, oni chodili postupně jenom dva s maskou, pak začali chodit tři s maskou a bylo jich výrazně více než ze začátku. Což je teda taky jako asi zajímavý. Co je rozhodně zajímavý, je, že vy vlastně máte těžší tak nějak práci za tyhle ty Japonce. No, těžší. Ono, získávat peníze je těžší, protože nemáte kopíníky, který by vám rybařili, což je jednoduchý způsob výdělku. Jo, protože na některých ostrovech nemáte bankéře. Tady na dvojce máme bankéře, takže možná jako ten způsob stáhnout se na dvojku, těžko říct. Ale jo, vidíte, ty vlny jsou čím dál tím jako větší. Sice stále, jo, už tady snad třetí nebo čtvrtý s maskou. Já tady mám teda strašně moc samurajů. Tady mám tři samuraje na téhle straně z nějakého důvodu. Nevím. No, z nějakého důvodu, protože se dvouma jsem přijel, jeden šel nalevo, jeden napravo a dva jsem tady upravil, takže mám tři, no. Takže úplně nejako ideální, jsem tady měl opravit jenom jednoho a tady jsem měl udělat druhýho, ale budíš, stalo se. Aspoň se nemusím starat o obranu teda vlevo, protože tam je ta obrana zajištěna víc než důkladně. Jo, a já potřebuji začít asi farmařit, ale farmáře mám nalevo, takže ale ne koníku sakra. Musíme sem. Dělej k trávě. Tak a potřebuji naverbovat farmáře. Teda potřebuji naverbovat vidláky, které
které máme vlevo. Tak, hele, vy dva jste rovnou tady, to je krásný, takže jeden farmář, druhý farmář. Tady je problém, že se to nedá vykácet nic z tohohle. Můžu vykácet ten první strom, ale tím přijdu obchodníka a to rozhodně dělat nebudu. Kde je ten druhý Jouda? Kde je druhý Jouda? Tady je jenom jeden Jouda? Si až srandu? No proto tady, on byl schovaný někde v lese. Byl na záchodě asi, šel na latrínu. Tak, jeleni se vrátili. Už to tady zase bují zelení všechno. Tak, hoši, teď je musíte ale postřílet zase. Doufám, že jste to nezapomněli přes tu zimu. Samuraji, co kdyby si máchal tou katanou a sekl ho a... Ne, tak ne. Jo. Já můžu teda jako... Tady máme farmáře, já můžu tady dát pekařovi chleba, ať nám láká nové... Ne, to jsem nechtěl. Tak, ať nám láká nové lidi tady. To by bylo asi dobré. Farmáři možná někdy dojdou a budou farmařit. Možná to mezi tím můžu upgradeovat ještě na tu... Jo, nemůžu, nemám peníze. První peníze z úlovků, nice. Hele, ty jsi běžel, jo, ty jsi ten, tebe jsem přilákal na chleba, to je výborně. To funguje. Tak, co tady střílíš? Jo, tam je ten, okej. Okay. Ninja jde ninjit. To je přesně, co oni dělají, ninjujou. Jejich zaměstnání, jejich popis povolání. Jsem ninja, tak ninjuji. A... Počkej, tenhle ten je... Není vyslaný, jsem na něj zase zapomněl, sakra. Nechápu, jak se mi to vždycky podaří, ale podaří. Tak. Tady máme další chudáky. Máme jich docela dost tady těch lidí. Budu potřebovat stavaře určitě, protože máme už... Celkem rozsáhlou tu to sídlo tady, nebo to, tento království naše. A cestování zleva doprava, zprava doleva je poměrně náročné. Hlavně potřebuji tam vybudovat už tu druhou farmu, kvůli tomu, aby ty farmáři tam zůstávali. To je jak furt odbíhají, to je otravné. Hele, nesebereš mi chleba, jo, ty parchanty jeden. Juuu, zlaťáky máme zase, to mi chybělo, hele, to mi fakt chybělo, tohle co. Tohle mi nechybělo. Takže co? Počkej. Já přežiju celou zimu. Aha. Pak tady, vole, mobilem... A on by... Aha! Proč? Dobrá, dá se získat pekaře zpátky, protože tohle je opravdu... Jo, to není dobrý, to budeme potřebovat zpátky. Oj. Jo, nemáme peníze samozřejmě. No, tak to je ty. Dobrá, no to bude pro dnešek asi všechno, hele. A jo, a on mi samozřejmě tohle mi sežral chleba, že? Vrať to sem. Takže jo, tenhle. Hele, dej sem prachy, já potřebuji prachy. Jo, to bude pro dnešek všechno, já vám tak moc děkuji za pozornost. Wow, fail nakonec. Díky, že jste sledovali tohle video z Erik Kingdom 2 Crowns a my se jako vidíme zase někdy příště. Tak čau.